Tak hezký dobrý večer všem, kdo jste přišli. Bude to asi ryze pánská společnost dneska. Název dnešní přednášky je Levice v offsideu, fotbal jako nástroj i slabina kapitalismu. Vítáme tady Vojtěcha Ondráčka, což je novinář a vzděláním sociolog, který nám řekne něco o tom, proč současnou levici fotbal vůbec nezajímá, ale podle jeho názoru by ji zajímat měl. Vojtěcha zároveň vítám jako člena SOK, Sdružení pro levicovou teorii, které celou tuhle přednášku dnes večer pořádá. Tak Vojtěchu, máš slovo. Jo, tak já děkuji za uvedení a vám děkuji za to, že jste dneska přišli. To téma, proč je vlastně levice v offsideu, tak to jsem nazval, protože a jak jste si možná všimli, tak levice často působí, že ji fotbal vůbec nezajímá. A což vyplývá z té anotace, kterou jsem měl k té přednášce. No, otázka by měla znít vlastně, proč tomu tak je. A v tom přístupu levice se možná odráží i ten integrální problém s emancipačními hnutími, která vlastně se snaží vytvořit nějakou alternativu nebo kritiku kapitalismu. I v tom, že ten nezájem o fotbalové hnutí a fotbalové dění odráží i důvod, proč vlastně sama levice nikoho nezajímá a vlastně se dostává do také marginální pozice, což trochu souvisí s tím, že fotbal naopak zajímá kde koho dneska a já se pokusím vysvětlit, proč tomu tak je a jak může vypadat levicová kritika samotného fotbalu. A jsou také tři hlavní důvody, proč vlastně by levice měla sledovat fotbal. Ten první je, to jsem napsal v té anotaci do první věty, fotbal má vlastně neuvěřitelnou sledovanost, to je největší fenomén moderní společnosti asi vůbec, protože poslední dvě finále mistrovství světa, podle údajů FIFA, což je Světová fotbalová federace, minimálně 5 minut z toho finálového utkání vidělo miliarda lidí. To se mělo stát teď při finále v Rusku i před 4 roky v Brazílii. Miliarda lidí, to znamená, že ten fotbalový zápas viděl každý 7. žijící člověk na této planetě, což nemá v podstatě vůbec žádné srovnání s žádnou jinou akcí, ať už politického nebo nějakého jako společenského rázu. To je prostě neskutečný globální fenomén. Druhou věcí, proč je ten fotbal vlastně v současnosti tak důležitý, tak se 3. srpna v roce 2017, minulý rok, se brazilský fotbalista Neymar stal oficiálně nejdražším člověkem na světě. Sice to působí krkolomně, on je to fotbalista, který přestoupil z klubu FC Barcelona do pařížského klubu Paris Saint-Germain za částku 222 milionů. Euro, to je v přepočtu 6 miliard korun, to je neuvěřitelná částka, ty předchozí přestupy, které byly rekordní, se pohybovaly kolem 120 milionů, to je vlastně suma 6 miliard korun přesahuje normálně jako chápání jako normálního člověka a to bylo vlastně zaplacené jenom za to, že ten hráč prostě přestupí z jednoho fotbalového klubu do druhého. Se můžeme bavit a potom se budu bavit v těch marxistických termínech, to je vlastně dokonalá komodifikace člověka ve zboží, kdy se prostě zachází s člověkem jako normálně se zbožím, které se dá přeprodávat. Samozřejmě Neymar zároveň, ale a to je taková zvláštní věc, on na to samozřejmě netratí, protože navzdory tomu drahému přestupu on díky tomu získal skvělý plat 573 tisíc euro týdně, což je přepočtu asi euro za vteřinu jeho života. To se počítá celý rok, tam není dána nějaká jako pracovní doba, protože ten klub, a to je zase další taková zvláštní věc ve fotbale, ten klub vlastní v podstatě toho hráče po celou dobu té smlouvy. Hráči jsou omezení ve svém jednání a chování i ve volném čase, nemohou si dělat to, co chtějí, když samozřejmě je to minimálně v Neymarově případě vykoupeno částkou, na kterou průměrný Čech vydělá třeba za měsíc. Výdělek průměrného Čecha za měsíc je šestkrát méně, než co vydělá Neymar za hodinu svého života, třeba během spaní.
A další věc ještě, že Neymar nemá úplně klasického zaměstnavatele, on je v podstatě jakoby vlastněn a v tomto případě to není ani jeden majitel, je to takové jako konzorcium katarské jako nadnárodní společnosti. Tak k tomu se ještě dostanu. A ta třetí vlastně zásadní věc, proč ten fotbal v současnosti by neměl unikat pozornosti, je, že když ty první dva příklady ukazují tu neuvěřitelnou finanční nabubřelost toho současného fotbalu, neustále ty přestupy, samozřejmě já jsem vytáhl ten poslední největší, ale ty přestupy ostatní chodí, když tady nemám prezentaci, ale ta křivka prostě těch neustále utrácených peněz roste exponenciálně, to neroste nějak dlouhodobě v nějak jako nějaké, že by se to rovno třeba inflaci, ale ta křivka roste exponenciálně. Já potom vysvětlím, proč. Na druhou stranu to ale neznamená, že fotbal je vlastně, že se díky tomu do fotbalu dostává více peněz a je to přístupné všem, protože třeba nedávná konference reflektovala stav českého fotbalu, kde mluvili o tom, že od posledního sčítání se zjistilo, že čtvrtina amatérských klubů vlastně vyhlásila konec, že nemá prostě finance nebo zájem lidí o to hrát fotbal. UEFA říká, že 40% fotbalistů do 15 let poté končí s fotbalem. To znamená, že se tady jako rozevírají ty nůžky mezi tím, že do toho fotbalu plyne čím dál tím víc peněz a na druhé straně ten fotbal hraje čím dál tím méně lidí a vlastně na těch amatérské úrovni vlastně jako ten fotbal zažívá jako krizi a jako mizí. Tyto tři věci, ta nesmírná popularita, ta hráčská komodifikace a ty rozevírající se nůžky těch nerovností, to jsou jako základní témata, která vlastně vyvolávají otázku, kde je nějaká kritická, teoretická reflexe tady tohohle vlastně problému nebo toho fotbalu, který se takhle dotýká obrovského množství lidí společnosti. A paradoxně nenajdeme takovou teoretickou kritiku, jako třeba s objevující se odpor zdola. Já jsem všechny ty tři věci dohromady spojil. Další přestup fotbalisty, to je Cristiano Ronaldo, jedna z největších hvězd, nejli největší hvězda současného fotbalu, který v létě přestupoval z Realu Madrid do Juventusu Turín. Samozřejmě ta částka nebyla tak obrovská jako v Neymarově případě, bylo to jenom pohyb, myslím, 100 milionů euro se pohybovala. Ten důvod Ronalda, proč přestoupit, krom toho, že oficiálně uváděl důvody, že má hlad po úspěchu a chce dokázat tentokrát vyhrávat v Itálii, tak tím reálným důvodem bylo to, že krom toho, že po něm jdou daňové úřady ve Španělsku a s největší pravděpodobností za to, že neodváděl daně tak, jak měl, tak kromě té pokuty ve výši nedoplacených daní ještě dostane 2 roky podmíněně. A v Itálii je taková záležitost, že se zdaní pouze 100 000 euro a cokoliv půjde nad to ze sponzorské smlouvy, tak to už nemusí danit, což pro Ronalda budou obrovské peníze, protože on jenom na sponzorských právech je schopný vydělat 50 milionů euro ročně. Takže těch 100 000 vlastně jako úplně pakatel vedle toho. Ale Ronaldo to nedělá kvůli penězům, protože mu on mohl odejít třeba do Číny, která za něho nabízá třeba Real Madrid 300 milionů euro. To jsou jako další prostě neuvěřitelné částky. Ale co by volal ten Ronaldův přestup? Juventus řekl, že samozřejmě on nemá takovou částku, on nemá na jeho plat platit mu 30 milionů euro ročně, ale naštěstí majitele Juventusu vlastní i Fiat. Takže tato firma měla ten Ronaldův plat platit. A to vyvolalo odpor ve dvou továrnách Fiatu, kde zaměstnanci, bylo jich zhruba 17 dělníků, vyhlásilo, že i když milují fotbal, tak jsou proti tomu Ronaldovu přestupu a v den jeho oficiálního přijetí do toho Juventusu vyhlásí stávku. Oni mluvili o tom, že jim nejde o ten přepočet peněz, který by reálně dělal nějakých 200 euro měsíčně, což vlastně pro ty dělníky byla ohromná částka, ale oni řekli, že žádají, aby se to investovalo do výroby, že chtějí mít pracovní jistotu. Nakonec ta stávka skončila k velké radosti sportovních žurnalistů tím, že z té stávky zúčastnilo 5 lidí nakonec, protože ten tlak byl obrovský a vlastně o ním se nedostalo žádné mediální a ani nějaké jako další podpory. Když jste jako
když jste sledovali sportovní média, tak jim se všichni vysmívali, že by měli být šťastní, že mohou tou svojí prací přispět Ronaldovi prostě na ten jeho výdělek a na to, aby vlastně hrál za Juventus, ale ono to na druhou stranu, krom toho, že to ukázalo ten nějaký jako nezájem vidět v tom vlastně jakoby pravdu těch dělníků, vidět prostě, že proč by jako měli ještě pracovat jako na plat nějakého fotbalisty, když sami bojují o to, aby každý rok vlastně a tam plesala dlouhodobě výroba a najednou se ukazuje, že tam ty peníze jsou ještě na něco takového, jako je fotbal, tak to ukázalo, kde se vlastně skutečně berou ty peníze v tom fotbale. Protože když mluvím o těch masivních částkách, a ještě než opustím tady tu, vlastně tu obrovskou finanční bublinu, která se nakonec ukazuje, že není vlastně taková jako bublina, ve které se vlastně ten současný fotbal ocitá, tak ono to působí, že vždycky přijde nějaký jako oligarcha nebo firma, která koupí ten fotbalový klub. Si brzy dostanu k Anglii, kde se to stalo vlastně už úplně normální záležitostí a sype do toho klubu peníze ze svého, ale ono to jako ze svého právě znamená, že jsou to peníze, které musí samozřejmě někde někdo vydělávat. To není prostě, není to tak ze vzduchu, jak to často sportovní média rádi prezentují. A když o tom mluvím, tak bych chtěl mluvit o tom, jak to vypadá v Anglii, což je taková, kdybych parafrázoval Marxe, tak to je teď taková laboratoř kapitalistického fotbalu v současnosti, protože v Anglii Premier League je nejbohatší liga na světě, neustále se jí zvedají příjmy z televizních práv a je především známá tím, že vlastně ty kluby vlastní různí oligarchové. Celé to spustil v roce 2003, tehdy druhý nejbohatší Rus Roman Abramovič koupil londýnskou Chelsea, zadlužený klub se slavnou minulostí. A tím, že do ní vlastně nasypal ty obrovské částky, tak neustále měnil trenéry, neustále přidával další a další hráče a nakonec získal i ten, kromě vítězství v anglické Premier League, ten vysněný titul v Lize mistrů, kde se utkávají ty nejlepší týmy z celé Evropy a v podstatě z celého světa. Zajímavé je, že před pár měsíci byly spekulace, že by Petr Kellner, nejbohatší Čech, koupil polovinu Chelsea, za což se mu novináři, kteří si to spočítali, vysmívali, že se přece jedná o nesmysl, že ta částka, kterou by utratil za polovinu toho klubu, představuje 1/6 celého jeho majetku. Ale zaprvé Chelsea je výdělečný klub v současnosti i navzdory těm obrovským investicím, ono vydělává ještě více, než kolik je do něho investováno. A další věc je, že Roman Abramovič je vůči Petru Kellnerovi jako výrazně chudší jako oligarcha. Jako Petr Kellner patří mezi skutečně ty nejbohatší. On nedávno třeba své dceři, krom toho, že ji koupil teda v finále parkouru, které se bude konat za týden a půl v O2 aréně, tak ji třeba koupil prostě koně na to závodění za 3/4 miliardy korun. Když se budeme bavit o nějaké bytové krizi v současnosti v Praze nebo tak, tak si stačí tu částku 750 milionů převést, kolik třeba bytů by za to šlo pořídit, nebo v době, kdy se řeší, kolik rodičů nemá vlastně na to zaplatit dětem oběd ve škole, tak je vidět, jak ve stejné vlastně společnosti je schopen jeden člověk utratit 750 milionů za něco jako je závodní kuň pro dceru. Ale bych tady nechtěl štít nějakou jako třídní zášť, když se vrátím k tomu fotbalu. A proč vlastně se nemá, proč nejde mluvit o bublině v tom, protože ono to vypadá, že prostě v tom fotbale se utrací čím dál tím víc peněz, že ty peníze se někde pořád berou, ale vlastně jak to bobtná a neustále ty přestupy přicházejí dál a dál a ty kluby reálně vykazují čím dál tím větší příjmy, ale oni mají reálně i čím dál tím větší úvěry a zadluženost. Třeba vlastně nejúspěšnější klub v posledních 3 let Real Madrid skončil všechny ty 3 roky v mínusu, nebo včera probleskla zpráva o tom, že Sparta Praha, kde se její majitel Daniel Křetínský vydal právě tady tou cestou toho oligarchy, který koupí klub a bude do něj investovat obrovské peníze a poslední 2 roky do něj investoval opravdu mohutně, tak dosáhli jenom toho, že za loňský rok vykázal ztrátu přes 700 milionů korun. To je částka, když si vezmete spousta těch jejich konkurentů v lize, kteří jsou schopni vám na hřišti konkurovat, mají celoroční rozpočet ve výši 60 až 80 milionů korun.
takže on byl schopný utratit tuto částku za to, aby skončil v české lize na myslím, čtvrtém nebo pátém místě. Takže jako úžasná jako věc, jako takový jako koníček, který si může dovolit, a takový jako, jako koníček to působí právě v té Anglii, kde když začala ekonomická krize v roce 2008, tak pokud bychom řekli, že ten fotbal odráží nějak ty ekonomické vztahy v té společnosti, tak bychom čekali, že ta krize zasáhne taky a ty týmy budou krachovat. Oni nekrachovali, oni se jenom prodávali, oni se prodávali do ruk těch oligarchů. V roce 2008 proběhl další jaký emblematický obchod, kdy Manchester City do té doby takový otloukánek anglické ligy, který bojoval vždy o udržení nebo hrál často druhou ligu, tak ho koupil saudsko-arabský šejk Mansour, vlil do něj obrovské peníze a opět se z něho stala špička, která si s Chelsea konkuruje nejen v anglické lize, ale i v té lize mistrů. A právě během té ekonomické krize, když se podíváte na ty roky 2008 až 2012, tak vidíte, jak ty anglické kluby v první i druhé lize měnili majitele a podle toho si můžete udělat obrázek, kdo v té době tu krizi opravdu skutečně netrpěl. Další, co je taková zajímavá věc u fotbalu a utrácení těch velkých peněz, je také jako vytváření takových jako pohádek. Samozřejmě úplně očividné, že ty velké peníze přináší velké úspěchy, ale proto je jako, aby to někoho ještě vlastně bavilo a bylo tam nějaké napětí, tak je občas vyrábět takové jako pohádky nebo mýtizovat nějaké věci. A to se stalo, když v roce 2016 vyhrál anglickou ligu Leicester, což v konkurenci právě toho, právě těch týmů vlastněných těch oligarchy, Manchesteru City, právě toho Abramoviči Chelsea, se zdálo, že to je neuvěřitelné, že to vlastně všichni říkají, to je maličký klub, který prostě se postavil gigantům, on vyhrál tu ligu suverénně, přitom rok předtím se tak zachránil to, všichni toho byli nadšení, ten klub má ve znaku lišku, takže všichni nemluví o Leicesteru, mluví o tom, že lišky to vyhráli. To bylo skvělé, až na to, že samozřejmě ten klub jako reálně vlastnil thajský oligarcha, to je thajský miliardář, který nedávno zemřel tak, že on neměl takovou jako oblíbenou cestu od z toho svého klubu, když skončil zápas, tak si pro něho přiletěl vrtulník na hrací plochu a tak jako odlétal pompézně a monumentálně. Ono to i monumentálně vybuchlo, teď je nedávno ten vrtulník nad tím stadionem, když ještě fanoušci odcházeli a spadlo to a celý ten fotbalový svět truchlil a najednou se ukazovalo, co on všechno pro ten klub udělal. Najednou se ukázalo, že když ho koupil, tak právě obrovskými investicemi dostal ten klub z dluhů, obrovskými investicemi zařídil kvalitního trenéra, kvalitní hráče a nakonec ten rozpočet toho klubu byl samozřejmě byl menší než v těch úplně největších klubech. Na druhou stranu to byl ten jejich rozpočet byl větší než rozpočet všech českých klubů dohromady. Takže ty částky byly prostě ohromné. Ale stejně byla ta pohádka o tom, že ten chuďas vlastně porazil ty bohaté. A to je takový ideologický nános, který ten fotbal potřebuje, aby neupozorňoval na ty ekonomické skutečnosti, které vlastně mu vládnou. Když ještě, abych nevynechal teda tu českou realitu, tak kromě toho Křetinského, který dlouho držel takovou českou zvláštní cestu, že on koupil Spartu v roce 2004 a Křetinský je vlastně biznismen a neskutečně úspěšný, v současnosti čtvrtý nejbohatší Čech a budoucí Kellnerův zeď, protože si vezme jeho dceru, takže už tady máme takovou krásnou jako vytváření takové oligarchické aristokracie v Čechách. A právě největší vtípky byly na to, že kdyby Kellner koupil polovinu Chelsea, tak se může svého budoucího zetě majitele Sparty zeptat, jak to určitě nedělat. Protože když Křetinský koupil v roce 2004 Spartu, tak pro něho to byl další business plán, krom toho, že chtěl vlastnit fotbalový klub, protože fotbal miluje, i když ho nikdy nehrál. Sparta hrála Ligu mistrů a on si vlastně spočítal, že kdyby každý rok vyhrál Českou ligu s nějakými vyššími náklady, než mají ostatní kluby a pravidelně hrál Ligu mistrů, tak bude prostě každý rok v zisku, ten zisk může obracet v tom klubu, aby byl dál úspěšný. No a to se celé zhroutilo, protože české kluby neuhrály koeficient, takže mistr nešel automaticky do Ligy mistrů, ukázalo se, že uhrát to je dost často na jejich síly, především na síly Sparty, takže od toho momentu, kdy koupil, tak hráli Ligu mistrů vlastně v tu dobu, kdy koupil ještě další rok a pak už nikdy. Tak Křetinský se rozhodl pro takovou zajímavou cestu ještě, že investoval do mladých hráčů, to je vybudoval obrovské tréninkové centrum na Spartě a vymyslel to, že prostě bude díky těm penězům stahovat z celé republiky všechny talenty a
vytvoří vlastně tu Spartu silnou zevnitř a bude vydělávat i na těch prodejích hráčů, krom toho, že bude silný. No a on na tom prodej těch hráčů skutečně vydělával, to byl jako skvělý business plán. Problém byl v tom, že v té lize ho začaly porážet kluby, které neinvestovali tolik do mladých hráčů, ale spíš jako do starších zkušených a v tom fotbale ho porážili. Tím pádem on nedosahoval pořád toho prvního místa a té možnosti obojovat o Ligu mistrů, takže mu před dvěma roky, před rokem a půl, to prostě nevydržel a rozhodl se pro tu cestu těch zahraničních oligarchů. To znamená, že povolal zahraničního trenéra za obrovské peníze, s ním 14členný realizační tým, jenom ten trenér ho stál 40 milionů korun ročně, ten realizační tým další 40 milionů korun ročně, to jsou částky, za které by mohl koupit tři nejlepší hráče ligy, jako kdyby chtěl, kteří by nebyli ze Sparty. Investoval obrovské částky do nákupu zahraničních hráčů, to bylo taky neobvyklé. No a výsledek tady toho byl, že se ten tým úplně vlastně jako rozpadl, že tam není schopen vytvořit nějaký jako spartianský duch, což vidí hodně neradi spartianští ultras, kteří by pro ten klub dýchali, a to mě vůbec nemrzí, ale vtip je v tom, že se ukázalo, že prostě tady ta cesta automaticky neznamená prostě ty úspěchy, jak je to v Evropě. A dalším příkladem, ještě co nesmíme zapomenout, je Slavia Praha. Ten klub byl taky jako v problémech, zadlužený, a přišli tam čínští majitelé. A jestli jste zaznamenali, tak čínské majitele reprezentuje Jaroslav Tvrdík, který se často tak tváří, že taky jako majitel té Slavie, a rád s tímto způsobem mluví. To je hrozně hezké. Problém byl v tom, že se ukázal Slavie díky těm penězům prostě tak vyřešila dluhy, koupil si stadion, takže klub vlastně i stadion, na kterém hraje, vyhráli titul, všechno bylo úžasné, jenom pak zmizel majitel té čínské společnosti, takže Jaroslav Tvrdík spolu s Vladimírem Minářem z Hradu tak spolu odjeli z ničeho nic do Číny hledat, kde se teď ten čínský majitel nachází, pak ho našli v jednom vězení a zjistilo se, že celé vlastně ten čínský konglomerát najednou je prostě v krachu, jakože bude muset vyhlásit insolvenci, a zjistilo se, on to Jaroslav Tvrdík neustále popíral, vždycky ty informace přicházejí vždycky zároveň s tím, že Tvrdík říkal, že všechno je v pohodě, a zároveň přišla informace, že ta firma třeba vyhlásila vlastně krach vlastně v celé Evropě vůči všem svým záležitostem, a ukázal se, jaká budoucnost čeká Slávy. A ta budoucnost je taková, že ten klub, když vlastní, a to platí pro všechny ostatní kluby, když vlastní nějaký ten milionář, nebo miliardář spíš, nebo firma vlastní ten klub, tak oni nedávají peníze jen tak ze svého tomu klubu, ať si utratí, jak chce, jak se tváří Jaroslav Tvrdík. Ono se to vlastně děje na dlužní úpis. Takže když se zjistil, že vlastně zkrachuje čínský klub, tak ono to není, že Slávie může jet dál, ale vlastně Slávie tomu předchozímu majiteli dluží určitou jako částku, kterou do ní investoval. On si ji odepisuje a ta částka je jakoby dlužená tím klubem. To znamená, že on když odejde, tak tam zůstane vlastně, když on projde insolvencí, a tak ten dluh koupí jiná firma, tak vlastně ta firma má možnost být svěřitelem prostě toho dluhu, toho klubu. Ten klub není prostě, že si může říct jako dobrý, tak počkáme, až přijde další majitel, nějak to jako zkusíme vydržet. Ten klub vlastně výsledku dluží ty obrovské částky jako tomu předchozímu majiteli, a to se musí splatit. Proto i ta cena té Chelsea byla jako znamenala vlastně šestinu toho Kellnerova majetku. On by vlastně musel vykoupit jakoby polovinu prostě těch částek, které vlastně Abramovič investoval. A to je problém, kam vlastně co čeká ten fotbal v budoucnu, protože ty kluby, jak jsou zadlužené, tak oni vykazují to svoje bohatství, a to je jaká zvláštní věc, a zároveň tím, jakou hodnotu mají jejich hráči. Jenom, že ti hráči mají, tak přesně funguje poptávka, nabídka, ti hráči mají takovou hodnotu, jakou by za ně zaplatili ty ostatní kluby. V momentě, kdyby ty kluby vyhlásili, že od Realu Madrid nekoupí jediného hráče, tak by mohli nastoupit věřitelé Realu Madrid a žádat ty svoje částky zpátky, protože by se ukázalo, že vlastně to bohatství toho klubu není v těch hráčích. Ale zatím se všechny ty kluby tváří, že si a vzájemně to dělají. Takže když si jakoby konkurují na tom fotbalovém poli, tak reálně ekonomicky oni se udržují neustále v tom přelívání těch obrovských částek a vlastně neustále roste ten astronomický biznis. Tak to bylo tak v té nějaké, jako, co bych nazval
takové jako politické ekonomii toho fotbalu a ještě další věc, kde se teda jako na to, kde se vlastně berou ty peníze v tom fotbale, odkud to jde, oni ty špičkové západní kluby tak 20% mají od diváků vlastně jako z prodeje lístků, 20% vydělají na dresech a dalším prodeji těch klubových záležitostí nebo jako toho merchandisingu. A těch zbylých 60% to jsou televizní práva a sponzoři. Ty televizní práva právě jsou důležitá v tom, jak pochopit, jak funguje teď ten současný fotbal a proč ta bublina ještě může pokračovat, protože fotbal tím, že je globální sport a já brzy řeknu, proč se tomu tak stalo, tak on pořád ještě, jako, on ještě má kam růst, pořád jsou prostě jako možné trhy, kam on může prodávat ty televizní práva, takže ta televizní práva neustále rostou. Ono to samozřejmě zasahuje i zpětně do toho fotbalu jako takového, takže v 90. letech patřila mezi nejlepší italská liga a italská liga prodala televizní práva do Číny, bylo to do Asie a kvůli tomu museli upravit hrací časy, takže tam už se začal už projevovat takový ten vztah lokálního a globálního v rámci té globální ekonomiky, to znamená, že v Itálii najednou začaly být zápasy normálně ve 12, ve 2 hodiny, což bylo pro místní fanoušky úplně nepředstavitelné, protože místo toho, aby to byl ten večerní vrchol víkendu, tak najednou odehráli ten zápas takhle, aby si to sledovalo vlastně v zahraničí. To je stejné jak v České lize, to, že nejsou vyprodané stadiony, v České lize nikoho nepálí, protože se prodávají televizní práva. Ti diváci často vytváří jako zajímavou kulisu, ale ještě v Česku ten příjem od diváku není takový, jak z těch televizních práv. Takže to je důvod, proč vlastně ten fotbal by jako tolik nepálí, když nechodí fanoušci na stadion. Už to nedělá pro fanoušky na stadionech, ale spíš pro ty televizní diváky. Další věci, kam se ten fotbal může ubírat, pokud bude touto cestou, ukázal Red Bull. To je ta firma na energetické nápoje z Rakouska a oni oni investují hodně do extrémních sportů, ale samozřejmě ta popularizace viděli, že prostě v tom fotbale, takže oni vytvořili plán, že vybudují vlastní sportovní kluby, oni investují i v hokej a ve fotbale vytvořili vlastně napřed jeden v Rakousku, Red Bull Salzburg, potom vytvořili klub přímo na zelené louce v New Yorku, jako Red Bull New York, pak ještě jeden v Austrálii a nakonec, když se v roce 2006 hrálo mistrovství světa ve fotbale v Německu, tak v Německu samozřejmě tam je obrovský rozdíl mezi východním a západním Německem, ale bylo nutné, aby alespoň nějaké zápasy se hrály v tom východním Německu, takže tam investovali obrovské peníze a udělali 60-tisícový stadion v Lipsku. Ten stadion tam byl, ale tam nebyl tým, který by hrál vlastně nejvyšší německou soutěž. Tak Red Bull koupil jiný klub, ani ne Lipský, koupil jiný klub z nějaké 7. nejvyšší soutěže a investoval do něj neustále peníze. Vlastně si pronajal ten stadion, vytvořil Red Bull Salzburg, Red Bull Lipsko a šel nahoru. A poskákal v těch soutěžích, dostal se do Bundesligy, hned tu první sezónu bojoval dlouho i o titul v Bundeslize, teďka jako dostal se i do Ligy mistrů, takže ukázal, že prostě možná budoucnost fotbalu je, než kupovat rozjetý klub, tak je lepší si rovnou vytvořit svůj vlastní. Tam jsou samozřejmě nějaké jako problémy v Německu, kdy on se snaží dokazovat, že není vyloženě firma, která vlastní fotbalový klub, protože německá pravidla to úplně nedovolují, ale vlastně se mu to ve výsledku daří obcházet. A to zasahování těch peněz i na ten trávník je třeba vidět, když bylo finále mistrovství světa 98. ve Francii, tak tam hrála Francie s Brazílií a Brazílii, nebo celkově největší hvězdou toho šampionátu byl brazilský útočník Ronaldo a on se před tím zápasem psychicky sesypal a vlastně celou noc nespal, měl jako velké jako problémy žaludeční a vlastně se měl nakonec zjistil, že to bylo psychická záležitost, ale nebyl vůbec schopen fyzicky nastoupit k tomu zápasu. A když to brazilská firma s tím, teda brazilský tým s tím počítal, že nebude moc nastoupit, když to dozvěděla firma Nike, která byla sponzor jak Ronalda osobně, tak
brazilského týmu, tak začal na ten tým tlačit, že za každou cenu musí ten hráč nastoupit. On nastoupil, byl úplně jako neviditelný, vlastně se mu vůbec jako nic nedařilo. Ten Brazílii prohrála 3-0, ale ukázalo to, že ti sponzoři dokážou nejen ovlivňovat ty zákulisní věci, ale že už dokážou v podstatě říct, kdo půjde na hřiště. Což je vlastně už jako překročení nějakých limitů, když se budeme tvářit, že přece na tom hřišti probíhá jenom sport, tak neprobíhá. No, ale když se vrátím tomu tématu úplně celému, tak jak vlastně levice ten fotbal reflektuje, tak samozřejmě není pravda, že levice ten fotbal vůbec nezaznamenává. I z toho důvodu, že fotbal byl populární vlastně jako dělnický sport a ve 20. letech, kdy se vlastně jednalo o takovou jako dělnickou záležitost a ve 20. letech ještě prostě, samozřejmě jako velké množství dělníků představoval jako možný jako radikální kvas. No, jak vypadal třeba ten přístup, já vám odcituji část letáku jejich anarcho-syndikalistických odborů v Německu, Freie Arbeiter Union Deutschlands, který jako vydal pamflet proti fotbalu, aby ukázal, jak vlastně byla ta reflexe fotbalu vlastně kritická. Ať Bůh strestá Anglii, ne kvůli nacionalistickým důvodům, ale protože Angličané vynalezli fotbal. Fotbal je kontrarevoluční fenomén. Proletáři ve věku od 18 do 25, přesně ti, kteří mají sílu zlomit své okovy, nemají čas na revoluci, protože hrají fotbal. Nezáleží na tom, kolik úsilí vložíte do propagace politického mítingu, nikoho to nezajímá. Mezi tím tisíce, dokonce desetitisíce proletářů se zhromažďují kolem fotbalových hřišť ve velkých městech každou neděli. Můžeme najít dělníka s jeho ženou a dětmi, jak zadržuje dech při sledování každého pohybu bezduchého míče. Jakoby odpověď na sociální otázku, stejně jako na život a štěstí, závisá pouze na tom, jestli letí doleva nebo doprava. Je to jako choroba, jako horečka. Situace je bizarní. Jediný, kdo se směje v zákulisí, je kapitalista. On ví, že bude v bezpečí, on ví, že bude v nebezpečí, až jednou začnou dělníci uvažovat. To je důvod, proč je drží od úvah všemi možnými prostředky. Sponzorování sportu, které zničí všechny dělnické intelektuální schopnosti, je jedním z těch nejvíce efektivních. Buržoazní tisk, obvykle dychtivý ušetřit každé místo, vyplňuje stránku za stránkou fotbalovými zprávami. Na těchto stránkách chodí proletářští chlapci, kteří jsou pouhou neurčitou masou během týdne, pouhými čísly, nacházejí svá jména vytištěná. Zde mohou číst, že Fritze Müller udělal nádhernou křížnou přihrávku nebo že Karel Mayer uchvatně zabránil brance. V ilustrované příloze zde navíc celý tým najde i svoji fotku. Tak to je ukázka z toho letáku, který vyloženě ukazuje, že jak vlastně bylo to vidění těch revolučních levicových sil, které měly trochu jinou představu o emancipaci než, jako, než chození na fotbal. Takže to ukazuje takové jako několik zajímavých věcí. První je, že fotbal vnímají teda jako nějakou antirevoluční, ale zároveň dělnickou záležitost. A druhou je, že řeší pouze ten zájem, časovou disproporci a naléhavost, ale ještě ne konzum fotbalového diváka, že v těch 20. letech ještě nebylo. Dneska by samozřejmě ta kritika byla o dost zaměřená i jiným způsobem. Možná by neřešilo to, že 10 000 lidí chodí na fotbalový stadion, ale že se miliony dívají u televizních obrazovek. Otázkou je, jestli byl ten fotbal skutečně dělnickou záležitostí, protože on když vznikal v Anglii, což vznikal na začátku kapitalismu a podle historika Tonyho Collinse právě to ukazuje, že sport není nic jiného než kapitalistický produkt. Tak to bylo původně ve středověku i na začátku novověku, to byla záležitost, kdy se vesnice vzájemně utkávaly v takovém jako fotbale, rugby, něčem dohromady, nemělo to žádná pravidla, žádné standardy, žádné rozhodčí, v podstatě to bylo jako takové tvrdé střety. Ale v 60. a 70. letech toho 19. století už ten fotbal hrávali chlapci na vlastně vybraných kolejích a středních a vysokých školách, což takže tam nebylo tak na vesnicích, ale začínalo to být součást takové jako vybrané třídní elity, společenské elity, ne třídní. A vlastně tehdy se začaly standardizovat pravidla, počty hráčů času, začaly být velké hádky, když se střetávaly ty školy a výsledkem bylo vytvoření vlastně fotbalu a rugby a pevně daných pravidel, která vlastně, když vidíme, tak se od těch 70. let 19. století změnila úplně jako v malých niancích. Takže tehdy vzniká fotbal
a do konce toho 19. století se jednalo o sport pro střední a vyšší třídy, ale došlo ke zlomu, protože vyšší třídy si chtěli zachovat takový etos amatérismu a opovrhovali tím, že by za ten fotbal měl dostávat peníze. A tehdy se začal vlastně hrávat, ti, kdo hrávali fotbal a brali za to peníze, tak si mi opovrhovalo z těch pozic, ale samozřejmě pro dělníky to byla alternativa při výdělku. Takže tehdy vlastně se začal jako stávat fotbal takovým jako dělnickým sportem, ale zasáhlo to i diváky, takže ve 20. letech už byl prostě ten fotbal byl jako masivní záležitostí dělnické třídy. Bylo třeba zajímavé, jak to souvisí se šířením se kapitalismu skrz britské impérium po světě, tak tam, kde Britové vládli, vyloženě, ať už to bylo v Jižní Africe nebo v Jižní Asii, tak tam se prosazoval kriket a rugby jako takové sporty vyšší společnosti. Tam, kde byli spíše jako pracovali britští dělníci, tak tam se šířil fotbal, což byla kontinentální Evropa a Jižní Amerika. Je tam může vidět taková jako disproporce. A například třeba fotbal ve Španělsku pronikal skrz Baskicko, které bylo propojeno, vlastně bylo blízko přes moře a vlastně do Baskicka přišel jako první fotbal. Ze začátku španělská reprezentace byli pouze baskičtí hráči, nakonec se to zvrhlo, takže Baskové dodnes nemají svůj vlastní fotbal, nemají svoji uznanou fotbalovou reprezentaci, když o to dlouho bojovali právě skrz fotbal a ještě dokázali porážet i ty jiné části španělské země. Ale co bylo zajímavé v těch 20. letech, ono totiž, když vznikaly na začátku toho 20. století ty kluby, tak oni sice jako hrávali dělníci, ale často za továrny, takže ty kluby byly zakládány, financovány a sponzorovány vlastně těmi továrnami, takže všichni tady ti kladiváři, jako West Ham United, prostě byli doopravdy kladiváři, ale ty peníze do toho už dával vlastně ten majitel toho klubu, takže když vám někdo říká, že se ten fotbal nějak zkazil penězmi, tak on vlastně už před 100 roky fungoval na tom principu, že je skutečně majitel, jako kapitalista, který vlastně do toho týmu dává peníze a dělníci za něj hrají. Co bylo zajímavé, v těch 20. letech rostl ten dělnický odpor vůči tomu natolik, že vznikaly nejen dělnické fotbalové kluby, ale právě bez toho vlastní kapitalista, jako nějakým kapitalistickým majitelem. A oni si založili i vlastní dělnickou ligu a dokonce i vlastní dělnický svaz, což je vlastně dneska nepředstavitelné, protože my bereme, že liga je jedna, že máme národní svaz a působí hrozně zvláštně, když slyšíme, že v NHL v 70. letech spolu bojovali o to, kdo je nejlepší hokejová soutěž, vlastně nějaké jako dvě soutěže jako NHL a WHL. Vlastně na tom, jako my už jsme v pozici, kdy vidíme jenom ty vítěze těch obrovských bojů o to, kdo bude vlastně vládnout tomu světovému fotbalu. Už nám přijde přirozené, že ten klub musí být uznaný prostě národní federací. Když není, tak nemůže hrát soutěže, které ona pořádá na místech, které ona vlastně schvaluje. A nemůže hrát ani mezinárodní soutěže, pokud je chce hrát s nějakými kluby nebo reprezentacemi celé. Je to vlastně takový jako velký hegemonní systém, do kterého je těžké proniknout. Ale tehdy existoval právě třeba v tom Německu vyloženě alternativní svaz, který fungoval samozřejmě do roku 1933, kdy ho nacisté zrušili mimo jiné i z důvodu, že hodně fotbalistů i těch založených klubů mělo židovské kořeny, například třeba Bayern Mnichov, což je jako dnes takový jako nejsilnější a nejbohatší německý klub, tak vlastně byl jako založený Židy. Ano, nacisté pochopili to, že ale zároveň skrz ten fotbal mohou dosahovat výsledky i nejen právě na tom válečném poli, ale i na fotbalovém hřišti. Takže oni jako zrušili vlastně ty svazové konkurenty a hrávali i během války fotbalové zápasy, což se nakonec ukázalo, že jim vůbec nešlo a když prohráli se Švýcarskem i se Švédskem v roce 1942, tak zrušili fotbal. Ještě jak se k tomu vyjádřil tajemník ministerstva zahraničí Martin Luther, protože vítězství v jakémkoliv fotbalovém zápase zasáhne srdce lidí víc než vojenské dobytí celého města na východě, musí být fotbal zakázán. Takže se ukázalo, že to nacionalistické využití sportu potřebuje ty úspěchy, jinak je lepší, aby se mu nedařilo. A on samozřejmě v minulosti byly třeba vojenská junta v Argentíně,
která vlastně pořádala i šampionát 78, tak když vyhráli mistrovství světa, tak to právě jako vytvořil takový ten étos toho sjednoceného národa, za který se právě ta vojenská junta mohla schovat. Stejně tak v Brazílii nejznámější hráč brazilský Pelé, tak se ukázalo, že byl dokonce podporován nějakými tajnými fondy z ministerstva vnitra. Mu chodili ještě nějaké jako částky navíc, protože právě Pelé a vítězství brazilského národního týmu pomáhali vlastně zastřešit mezinárodně a i národně vlastně ty vojenské režimy. A když už se bavíme o těch fašistických a vojenských vlastně autoritářstvích, tak třeba když v roce 1934 byl mistrovství světa v Itálii, tak zde vznikla ta tradice té balkonové lože, kde sleduje vlastně ten představitel, to založil Mussolini, sleduje ten fotbal a potom přivítá ty vítěze v té balkonové loži. Takže když tam třeba šli Češi v 96. si pogratulovat s britskou královnou v londýnském Wembley, tak navázali na tu Mussoliniho tradici, kterou založil. Nebo stejně jako když se podíváte na stránky Slovenského fotbalového svazu, tak oni teď slaví 80 let založení samostatného fotbalu, což samozřejmě bylo spojeno s tím fašistickým štátem, který tam vznikl, a mají vlastně první fotku slovenského národního týmu, tak to zahráli zápase s Němci a je vlastně jako jediná oficiální fotka z toho, kde hajlují a v pozadí vlají ty vlajky jako slovenského státu a vlastně říšského Německa s hákovým křížem. Tak to je jedna taková, jako taková ta silná nacionalistická stránka, která je spojena s tou ideologií toho fotbalu nebo sportu jako takového, ještě s těmi dělníky. My ten sport vnímáme už právě, jak jsem mluvil o tom, o těch svazech a o tom, jak vlastně už vnímáme, že vlastně to má jako takovou jednotnou strukturu, tak on i ten sport neznamená automaticky, že musí být, že založen na soutěživosti, vítězstvích a vlastně jako drcení soupeře i vlastního těla. Právě dělníci v těch 20. a 30. letech dokonce pořádali i vlastní olympiády, které vlastně se stavěly proti tomu heslu, které oni právě interpretovali jako kapitalistické, právě s tou soutěživostí a tou nutností vyhrát, takže na těch dělnických olympiádách by třeba závod v kolech, vlastně, kde se snažili jet všichni co nejpomaleji, protože nikdo nechtěl vyhrát, nezaznamenávali vítěze, nesnažili se dělat rekordy. Vlastně ten sport byl spíše jako hrou, než snahou někoho pokořit. Tak to jenom k tomu, že i ten sport samotný není nějak jako, nemá nějakou jako pevnou definici nebo nějaký přesně daný hodnotový rámec, spíše jak ho vnímáme, tak vždycky odráží to, jak je v té dané společnosti nastaven. Ale když se vrátím na ty fotbalové trávníky ještě, když jsem mluvil teda, byla ta dělnická scenérie vlastně toho fotbalu, potom přišli ten nacistický zákaz, poválečný stav, tak kde vlastně ta chvíle, kdy se ten fotbal vlastně začal komercionalizovat, tak to bylo v 66. právě v Anglii, to je paradoxní. Při mistrovství světa se začaly používat, vlastně se šlo poprvé jako sponzorům nějak na ruku. V roce 1970 Liverpool vlastně přišel jako s takovou jako šokující novinkou, že měl na dresu vyložení jako reklamu sponzora, který si, že to není majitel, ale je to prostě sponzor, který si zaplatí, aby byl vidět skrz ty hráče. Bylo zajímavé, že vlastně FC Barcelona, jeden z nejslavnějších a nejsilnějších klubů, strašně dlouho odolával tomu, aby dělal někomu jako z těl těch svých fotbalistů reklamní banery, které běhají po hřišti, a ještě nedávno se chlubil tím, že jediným jeho sponzorem bude UNICEF, jako tak podpořil, tak teďka je tam Qatar Airlines. No, tak je vidět, že prostě už tak nemůže nikdo vydržet. Ale samozřejmě právě v těch 60. letech, kdy začala ta jako nejsilnější komercionalizace jako sportu, ale i fotbalu, tak se zjevila i první nějaká jako silná jako levicová kritika z marxistických pozic. Já představím jenom dva takové kritiky a prolítnu to vlastně, o čem mluvili a jaké to má jako souvislosti třeba s dnešním fotbalem. Jeden byl vlastně z NDR, to byl Bero Rigauer, který vlastně byl takový ortodoxnější v tom, jak přiklápěl nějak jako marxistické pojmy a koncepce na ten moderní sport, ani mluvil jako obecně o sportu.
a mluvil o tom, že si musí, že tam jako zásadním momentem je komodifikace, to je ta proměna pracovní síly ve zboží, to je, jak jsem mluvil o tom Neymarovi, kdy vlastně jsou ti hráči, jsou prodejní a směnitelní na trhu. Vlastně v tom fotbale už je vidět ta koncepce toho, jak je vlastně naturalizovaná ta přirozenost, že existuje něco jako hráčský trh, ale to ani ti hráči svým způsobem, jako není to daleko v podstatě od nějaké jako trhu s otroky, když si jako vezmete to, jak jsou prostě nabízení a jak se nějak jako ta dražba probíhá celosvětově v těch intencích nabídky, poptávky. Zároveň Rigauer upozorňuje, že i na tom fotbalovém hřišti nebo v tom týmu je ta nahraditelnost a směnnost jednotlivců stejně silná, že nikdo, a to se vlastně používá strašně často, že nikdo nemá jistou pozici a odráží to i to, jak jsou vystavovaní normální pracovníci ve své práci tomu, že vlastně každý je nahraditelný, nikdo nemá nic jistého, musí, jako pokud nemá odpovídající výkonnost, končí, nahradí ho někdo jiný. Je to stejné, jak když čtete rozhovory s fotbalovými trenéry, kteří mluví o tom, například teď trenér Sparty mluvil o tom, že v zimě musí posílit, což znamená, že vlastně říká, že ti hráči nemají takovou výkonnost, aby si nemohl ten klub dovolit vlastně pořídit jako jejich náhradníka na jejich post. Je to jako normální, my to bereme jako samozřejmé, ale musíme si uvědomit, že vlastně ti hráči, i když mají vysoké částky, a já se ještě dostanu k tomu, že to je tak, jako takový jaký mýtus, protože ty částky toho Neymara a Ronalda, které jako známe, tak to je taková smetánka. Průměrný hráč v české lize má plat 25 až 35 tisíc korun. Nevztahuje se na něho zákoník práce. Oni pracují přes živnostenský list, to znamená, že si odvádějí zdravotní sociální sami. A neexistuje žádná fotbalová penze, to znamená, že by ten klub za třeba 15 let prostě hraní za jeden klub, potom tomu hráči po konci kariéry přispíval ti hráči po skončení vlastně, když skončí smlouva, tak, nebo jako skončí tu kariéru, tak vlastně jsou úplně na nule, samozřejmě tomu sportu obětují i vzdělání, takže mají ještě horší jako následní pozici na pracovním trhu. I když jako slýcháme, jak pokračují v tom fotbale dál, tak to je samozřejmě zase jenom jako takový krátký jako malý úsek, protože všichni by nemohli pokračovat. A třeba jaká byla statistika, že 3/4 hráčů z anglické ligy vyhlásí do 5 let od konce kariéry bankrot, prostě osobní jako bankrot, že oni mají samozřejmě si v rámci těch platů nastaví nějakou, nějaký životní standard, který je jim zároveň ale po nich vyžadován, když berou takové peníze. A v podstatě, když přijdou ty částky a nejsou schopni nějak navázat, tak vlastně zkrachují. No. To ukazuje, že ti hráči, i když se vlastně, jak jsem to nazval v té anotaci, jsou v podstatě v pozicích jako vykořisťovaných jako milionářů. A že spíš ty milionáři znamená, že tak jako vnímáme. A samozřejmě ještě s tím tlakem na výkony jsou spojeny i prostě jako osobní a psychické problémy. Teď se čím dál tím častěji ukazuje, že hráči mluví o tom, že mají často jako deprese a v momentě, kdy se jim ty deprese vlastně projevují třeba i na tom výkonu na hřišti, tím pádem jsou vyřazeni prostě z toho kádru nebo se jim nedaří, tak můžou skončit, jak skončí někteří čeští fotbalisté typu František Rajtoral, který když byl v klubu, v tureckém klubu 100 km od Sýrie, kde se tehdy válčilo, vlastně odjel jediný český hráč, on tam byl sám, nehrál ani jako v základní sestavě, tak on spáchal sebevraždu, nakonec se ukázalo, že tam měl, že volal několikrát svému agentovi, který mu ani nezvedal ty poslední týdny telefon. Tak to ukazuje, jakoby, že ta situace těch hráčů není tak jednoduchá, tak jako skvělá, jak se to obvykle prezentuje. Rigauer vlastně upozorňuje i na to, že tohle je taková další záležitost, jakoby to odcizení, právě ta dehumanizace sportovce na nějaký jako objekt výkonnosti, kde je minimalizovaná ta jeho svoboda a možnost nějaké jako realizace. Ti hráči nemůžou třeba podle smlouvy nesmí jako lyžovat, oni nemají volný čas, oni si nemůžou plánovat jako dovolenou, dovolená jim vlastně předurčená tím, že ten klub jim jako nakáže celému klubu, prostě mají jako často také v Česku, je to 2 týdny dovolená třeba v zimě, ale v té době nesmí lyžovat, pokud by se zranil při lyžování, tak je to hrubé porušení smlouvy pod pokutou a možností jako vyhodit z toho kádru. To jenom aby bylo vidět, jak jsou vlastně omezeny práva jakoby těch pracujících fotbalistů. Plus to, že
ten sportovec je určitým způsobem odstřižen od těch produktů své práce. Takže on nasype ty góly, tak to jsou částky vlastně, ty úspěchy jdou tomu klubu a na něm, jestli mu vyplácí bonusy, stejně ty televizní práva vlastně neprodávají vůbec hráči. Oni mají možnost udělat třeba to, co Ronaldo, mít doživotní smlouvu s firmou Nike za 25 miliard korun. V přepočtu to tak dělá. Takže on jako do konce života bude jako dělat teď ten sponzorek a bude z toho mít částky, ale bude z toho mít jako úžasné příjmy a patří vlastně doživotně té firmě. Ale neprodává vyloženě ten svůj výkon, prodávají nějaký jakoby ten svůj obraz. Když, já nevím, jak jsme na tom ještě s časem. S časem máme půl hodiny ještě. Jo, tak já tak to tak uzavřu pomalu. A ještě bych chtěl zmínit některé ty věci od toho druhého kritika Jean-Marie Broma z Francie, kde vlastně on kritizoval i 68. v Paříži, že jedním z důvodů, proč se neuspělo, bylo, že všichni kritizovali všechny společenské instituce, ale úplně se zapomnělo na sport. On to není, nakonec se zjistil, že to není úplně pravda, protože malé pařížské kluby dohromady se spojili se situacionisty a napsali pamflet, kde žádali odstoupení Národního fotbalového svazu i zrušení vlastnictví klubů soukromými osobami a plánovali okupaci vlastně toho svazového sídla v Paříži, když k tomu nakonec nedošlo, takže nakonec ta jako situace nebyla tak jako nereflektovaná, jak tvrdí Brom. V každém případě on to, co jako vyčítal asi, že v rámci těch hlavních kritik se na to zapomínalo a je to podobné. Brom rád mluví o tom, že sport je další ideologický státní aparát, jak o tom mluvil francouzský filozof a marxista Louis Althusser, který vyjmenovává všechny ty instituce, které v té společnosti jsou a které pomáhají vlastně reprodukovat dál ty kapitalistické pořádky a ty vztahy vlastně vládnoucí dominantní třídy. A on Brom říká, že Althusser ale zapomněl v tom svém výčtu mezi školou, vězením a spol na sport. A on vlastně řekl, že sport má jako 6 základních ideologických funkcí, když jej budeme vnímat jako ten ideologický státní aparát. Tím prvním je to ospravedlnění stávajícího řádu. To vidíme prostě v tom, že ve sportovní rubrice se nijak neznevažuje to, jaká ta společnost je, jaké má problémy, jenom se řeší vždycky ten sport jako takový, že se těší takové jako autonomii a cokoliv politického v něm se vlastně trestá. Politického v něm se samozřejmě nepovažuje jakoby nějaké jako ekonomické záležitosti typu kupování koní za 750 milionů. To je prostě se bere jako, že to je součást toho sportu, stejně jak prodej prostě hráče za těch 222 milionů euro, to jako je normální, ale samozřejmě upozorňovat na to je vždycky tvrdě trestáno. Například během Ligy mistrů v Bazileji se tam svěsilo ze stadionu 6 aktivistů s transparentem proti Gazpromu, že ničí svojí těžbou ropy Arktidu. Ten klub byl za to, s těmi aktivisty samozřejmě nic společného, byl za to tvrdě potrestán obrovskými pokutami, které se rovnají, nebo mám dokonce pocit, že i přesáhly ty příjmy z té účasti v Lize mistrů. A museli další 2 zápasy hrát ještě před prázdným stadionem. Ale to, že třeba Gazprom byl a pořád je hlavním sponzorem Ligy mistrů, vůbec nevadilo ani v době, kdy se dělali ty nejtvrdší protiruské sankce, protože UEFA i FIFA fungují jako nadnárodní společnosti a nepodléhají vyloženě nějakým jako státním záležitostem a politice. Další věcí, na kterou ten Brom upozornil, byla depolitizace mas udržováním iluze pozitivního společenského rozvoje, tak v podstatě to jsem o tom mluvil i to stejné s tím ospravedlněním stávajícího řádu, tou apolitičností. Další věc, jaká zajímavá, je to maskování mezinárodního konfliktu důrazem na mírovou koexistenci národních států. To je ta záležitost, kdy se ty týmy střetávají jako národní reprezentace a bere se to jako taková jako pozitivní věc, že se střetávají jenom na tom fotbalovém hřišti, ale ono je to často spojeno právě naopak s takým jako vzedmutím těch nacionalistických vášní a nenávistí vůči tomu druhému týmu nebo klubu. Takže když v roce 90 se střetli
Dynamo Záhřeb s Červenou zvězdou Bělehrad, tak od hned, jak se zapískal začátek zápasu, tak se na sebe vrhli fanoušci, protože tehdy už rostlo to etnické napětí, bylo to několik dnů ještě před referendem o samostatnosti a nezávislosti Chorvatska a byl tam i třeba chorvatský fotbalista Zvonimir Boban, který vyleže na televizních záběrech kope policajta do zadku, který naopak jako zase řeže ty fanoušky jeho klubu a říká se o tom, že to vlastně tady ty televizní záběry vzedmul ještě víc ty etnické vášně, které vlastně vyvrcholily tou jugoslávskou válkou. Dalším tím bodem, který v těch na konci 60. let byl jako důležitý, bylo, že ten fotbal připravuje a i sport připravuje proletariát na průmyslovou práci prostřednictvím represe sexuality a domestikovaným zotročováním žen. Ta represe sexuality byl taky jako zvláštní moment, kdy se vlastně bere jako sport, že je v něčem jako taková jako asexuální záležitost, že se tam vybíjí ty fyzické pudy. Já jsem narazil na jednoho takového slovinského psychoanalytika, není to Slavoj Žižek, je to Roman Vodeb a ten tvrdí o tom, že střílení gólu je vlastně určitý druh orgazmu, který vlastně způsobuje to, že potom nemáte, jako, že potom člověk nemá chuť ten orgazmus vybíjet nějak ať už revolučně nebo na ženě. A třeba tento článek má doplněný fotkami svých dvou synů, kteří hrají profesionální fotbal. A asi nesehnal jiné fotky fotbalistů, nevím, to je jako zajímavé, ale souvisí to s tím. Ale s tím souvisí další věc, je prostě militarizace a nábor mladých, se ten sport často bývá používán na to právě jako disciplinaci těla, tu kontrolu a dlouho fungovalo, ještě na konci 60. let viděli to, že ten sport bývá spojený prostě s nějakým jako uctíváním autorit, což dnes vidíme třeba trochu jako takové jako sportovní dilema, kdy spousta těch hráčů dává vlastně aktivně najevo, že ty autority už neuznává a vlastně začíná ten takže třeba Miroslav Stoch, který hraje právě v té Číňany vlastně neslávy, tak třeba během v letadle poslal svého trenéra jako národního týmu, když se vraceli z nějakého zápasu, kde neuspěli, tak ho poslal jako s prominutím do prdele. A jakože tam je prostě, že se rozpadá, třeba ta jejich kritika už není jako tolik aktuální, že tam už ta hierarchie a to cizelování nějakých autorit skrz ten sport už není tak silné, jak to bývalo. Ti hráči se dostávají do určitých pozic, ve kterých třeba v 60. letech byly rockové hvězdy, že jsou vlastně jim dáváno najevo, že jsou jako navzdory tomu, že jsou součást kolektivní hry, vlastně nějaké jako silné individuality a to, i to souvisí prostě s nějakou jako dobovou tendencí, vlastně která v současnosti jako po té individualizaci, když ty týmy uspějí, tak vlastně všichni cení na tom, že ten trenér naučil ty největší hvězdy být součást týmu. Je trochu paradoxní, jako, že v kolektivním sportu, aby jako ten tým uspěl, tak trenér musí jako ten kolektiv přesvědčit, aby hrál jako tým. To je, jako je to paradoxní, ale je to, jako je to důsledek právě tady toho vývoje. A poslední záležitostí, kterou ten Brom kritizuje z toho ideologického hlediska, je, že je neutralizován třídní boj tím, že se z davů stávají pasivní fanouškovské stroje. To je taková záležitost, třeba jak jsem mluvil o těch 90. letech, kdy ti fanoušci vběhnou na hřiště a vzájemně se řežou i s policisty, tak není pravda a je v tom vidět i možnost silného odporu právě těch kolektivních sil, které fanoušci mají. Když se vezmeme během ukrajinského Majdanu, tak obrovskou práci, vlastně jako, která byla jako také paramilitantní jednotky, které operovaly na tom Majdanu během té revoluce nebo toho povstání, tak byly právě rekrutováni z ukrajinského Dynama Kyjev. To byl právě jako ultras, protože jsou zvyklí fungovat v určité organizaci. Stejnou sílu se ukázali i fanoušci Fenerbahce, Bešiktaš i Istanbul během, si pamatujete, před několika lety byly protesty v Turecku a na Taksimu, tak na tom náměstí byli právě operovali hodně a měli úspěchy podobně i během arabského jara v Egyptě, tak byli taky fanoušci především kahirského Al-Ahli, vlastně dělají jako největší problémy těm represivním silám, protože jsou schopni vlastně odrážet vlastně jako vlastní silou a ukazuje tu jednu z těch možností toho odporu i vůči tomu kapitalismu, že můžeme se vnímat ty fanoušky televizních obrazovek jako nějakou
pasivní masu, ze které ten fotbal tije velké částky. Ano, že na těch stadionech už jsou dnes individualizovaní a nedrží tolik pospolu, protože třeba v Anglii je zaveden kamerový systém 25 kamer, a který přesně jako dokáže vysledovat každého toho fanouška, jestli je na svém místě, je tam zavedené povinné sezení, takže ti fanoušci jsou vlastně se nemohou nějak jako jinak hýbat, než sedět na té židli. A je taková jako fukoltovská disciplinace, která ale stejně jako nevede k tomu, aby nemohly fungovat ty fanouškovské kluby jako silná vlastně entita i s částečně jako revoluční silou. A s tím souvisí i třeba, když se budeme bavit o mistrovství světa ve fotbale, tak i když se konalo v Brazílii, kde mělo právě, kde se předpokládá, že Brazilci milují fotbal nějak přirozeně, že to mají v krvi, tak tam byly vlastně silné protesty už rok před konáním toho mistrovství světa v roce 2014 místních, kteří vlastně už jim ty investice do těch fotbalových stadionů si uvědomují, že vlastně už přesahují nějakou jako zdravou míru a nakonec se vlastně bylo obrovskou jako silou potlačované i ten rok předtím, i během toho šampionátu, takže už neplatí to, že pořádat šampionáty prostě jako za Mussoliniho jako ta největší paráda a získáte tím ty davy. Tak já bych asi už to díl neprotahoval, ať nám zbyde ještě čas na diskuzi. Tak jo, tak děkujeme. A má někdo dotaz z publika, nebo to mám odpálit já? Tak já to odpálím naprosto logickou otázkou, budu to občerství se. Mezitím si můžeš promyslet, ta moje otázka je celkem zjevná. Jak vidíš včerejší udělení zlatého míče, a to jak v mužské, tak v ženské kategorii? No, tak v té ženské, nevím úplně, jestli to souvisí s kapitalismem, krom toho, že si teda jako nejlepším fotbalistům předává zlatý míč. Ale v té ženské byl samozřejmě, nevím, kdo z vás to zaznamenal, tak tam došlo k situaci, poprvé se v historii zlatý míč pro nejlepšího fotbalistu předával i ženě. A předal se jim takovým způsobem, že ten moderátor večera, krom toho, že se tam s ní vlastně nějak jako tančil, tak jako sexuálně vyzývavým tancem, tak především jako první otázku, kterou se jí zeptal, jako jestli twerkuje, to je takové to jako ostentativní vrtění zadkem. Načež ona odpověděla, že ne, a začala se otáčet, že nejraději odejde z toho předávacího ceremoniálu. Nakonec ji tam zastavili a nechali ji tam, a jak zmiňoval jeden tenista, vlastně britský tenista Andy Murray ve svém příspěvku, když na to reagoval na internetu, tak říkal, že pochybuje, že podobnou otázku dostali ti muští fotbalisté. A u těch mužů tam mi totiž přijde zajímavé, že zlatý míč teda získal Luka Modrič, u kterého se v posledním roce hrozně akcentoval ten jeho osobní příběh, že on vlastně jako dítě prchal před válkou z tehdejší Jugoslávie, že vlastně se do toho nějakým způsobem zatáhla politika. Proti němu z nějakého mě teda osobně neznámého důvodu stál mimo jiné Cristiano Ronaldo, který zase má naprosto k dokonalosti dovedené nějaké osobní PR. Když si vezme třeba teďka ten jeho přestup do Juventusu, on to prezentoval jako, že teda hledá ty nové výzvy, přestupuje do nějakého jiného klubu, ale když si to vezmete, tak přestoupil, řekněme, z nejlepšího světového klubu do třetího nejlepšího světového klubu. Jo. Že to je vlastně zase celé jenom zaobalené do nějakých řečí pro média, že si de facto skoro vůbec nepohoršil. Jo, tak to řekl sám, je to podobné jak s tím Lestrem, a je to takové to hledání pohádek, že vlastně, a to je hrozně zajímavé, ti přiznají, že vlastně to není jako obvyklá věc, ale třeba fotbalisté pocházejí vlastně z, proto třeba když to vezmu na Francii, která se stala mistry světa, tak 80% toho týmu byly vlastně děti migrantů. A řešilo se, jako vzniká nějaká debata, že by to mělo být důvod, proč přijímat migranty, že vám to může pomoct ve fotbale. No, ono to samozřejmě pomůže, protože oni, když jim dáte jako vlastně mizerné startovací podmínky vůči normálním jako vůči svým jako původním obyvatelům, tak oni v těch podmínkách samozřejmě už uspějí na tom vzdělanostním systému, takže jim nezbyde nic jiného, než použít jako nějaký jako sociální výtah ten fotbal, takže mají jako větší motivaci. Tak ano, pokud chcete uspět třeba ve fotbale, tak je dobré jako sem přivádět hodně migrantů, aby měli hodně dětí, a nedovolovat jim uspět jako nějak v té společnosti jinak než skrz ten sport. A je to tak, je tam jako pak to velebení těch chudých bývá hrozně jako ostentativní
reprezentativní, to si připomněl dobře. Já si pamatuju, že v Brazílii byl třeba Kaká, si vlastně říkal, že to je jako taky netypický Brazilec, že pochází z bohatých poměrů. No. Tak. Takže to jako nebyl tak jako zajímavý příběh, navíc taky získal zlatý míč, ale nikdo neakcentoval ten osobní příběh, že navzdory tomu, že mohl si užívat peněz svého otce, tak tvrdě makal na fotbalovém hřišti. No. Tak Messi taky není zrovna z chudé rodiny, že jo? To je nějaká střední třída. No, tak jako, samozřejmě to nejde úplně jako vše obsáhnout na všechny, navíc tam bývá jako silná ještě dědiníčo, co je jako sportovní kapitál, že děti ze sportovních rodin i známých jako sportovců by vlastně pokračují v tom sportu, i když by jako nemuseli. Ale ten třídní základ, to rekrutování z těch vlastně chudých poměrů je tam jako poměrně silné. Tak někdo z publika? Myslím, že se zeptal, i když úplně nevím, jak to formulovat, ale zjevně budete vidět, co tím myslím. Můžeme vysledovat celou dobu jako historie, myslím si, že to ve fotbalu nebo Evropě, teď už se to teda začalo dít i v Africe, že roste počet účastníků. A teď nedávno se začalo hovořit o tom, že teda jako roste počet účastníků, myslím si, že to ve fotbale, čili pod patronací FIFA na nějakých 46 týmů nebo 48, nějaké šílené číslo a samozřejmě podle toho by se upravil formáty kvalifikací a moje otázka zní, jestli přesně tady hovořil o tom, o těch věřitelských bublinách, jestli to můžu nazvat, jestli tohle vlastně taky už není ta cesta do pekel, protože je mi jasný, že podle toho, o co se teda FIFA snaží, a pak vlastně ty jednotlivé další organizace, že myslím, že i ta africká asociace taky zvýšila teď počet účastníků na nějakých 24, tuším po vzoru, takřka dá se říct v Evropě. Jestli to je vlastně pokus a snaha teda těch asociací, ne těch asociací, ale těch hegemoniálních společností, jako právě UEFA nebo FIFA, ještě teda rozšířit ty televizní práva o ty místa, kde teda jako ten fotbal sice samozřejmě taky je, ale není ještě tak jako etablovaný. Jestli to vlastně potom nebude jako ta opravdu ta definitivní tečka, jestli sice jako získají ty finance, ale už nebudou moci potom dál růst, protože pochopitelně prostě tady jako hranice ta země a dál už to nejde. Jo, no tak jo, vy jste úplně vystihl, no tak samozřejmě to rozšíření účastníků má tu tendenci jako zvyšovat tu cílovou jako skupinu, protože samozřejmě člověk to nejvíc sleduje, nebo jako to sledují lidi, když tam hraje jakoby ten jejich národní tým, tak to je ten hlavní důvod. U FIFA vlastně, ona vlastní všechna práva, takže oni to jenom rozdělují potom celosvětově těm samozřejmě účastníkům a i těm, co se nezúčastnili, že třeba i Česká republika, když se nedostane mistrovství světa, tak dostane potom nějaký jako bakšiš a ono to samozřejmě pak funguje, takže když dostávají ten bakšiš, tak proč nevolit toho, kdo jim to zařídil a takhle se ta FIFA sama reprodukuje vlastně tu svou jako vládnoucí nomenklaturu, než to dopadne jako u Blatra, kde vlastně došlo potom jeho 30-letém vládnutí k tomu, že vlastně po něm šla jako FBI a zjistila obrovské množství korupce, které bylo ještě větší než třeba novináři, kteří na to upozorňovali a které FIFA pravidelně vyhrožovala, že zařídí to, že už nebudou nikdo o fotbale psát. A v čem je to, kde bude ten konec, až se zjistí, že se to neprodává dál, no tam ten fotbal se vlastně jako roste pořád, takže to už jde poznat tím, že se hraje vlastně každý den už skoro. Vlastně ta doba prostě to, že se hraje o víkendu, pak se hraje výjimečně jednou za 4 šampionát, on vždycky můžou zrychlit ještě to, že pořád by mohli pořád do mistrovství světa jednou za 2 roky, no. Jakože prostě a najednou jako zdvojnásobit ty příjmy. Co tam je jako zajímavé vlastně k FIFA tím, že ona přenáší všechny ty, ona je hrozně bohatá organizace, protože přenáší ty náklady na tu hostitelskou zemi. A tam jako tam může být stejný střet, jako už teď dochází k olympiádě, že vlastně ty náklady, které ta země vlastně, to je obrovské jako vybudování těch nejnovějších stadionů, zařízení té vlastně infrastruktury, jenom považte, že když byly zimní olympijské hry v Soči, tak samozřejmě Soči je přímořské letovisko u moře, tak ta jednokolejka jenom vytvořená kvůli těm zimním olympijským hrám až do těch hor, tak stála
stála pětkrát víc, než kolik stály olympijské hry předtím v Kanadě. Takže ta částka prostě jako částka vyletěla nahoru. Jako mimochodem v Soči stály ty hry 50 miliard dolarů, což už jako možná asi nikdo nepřekoná, protože teď začaly ty země hromadně, teď je obrovský problém, kdo bude pořádat olympijské hry v roce 2026, že to žádné země nechtějí, že pořád už si nemůžou dovolit neuspořádat referendum o tom, jestli vlastně v té zemi zájem o toto pořádat, že třeba Maďarsko mělo zájem pořádat letní olympijské hry, uspořádalo referendum a můžeme se bavit o Orbán samozřejmě ty olympijské hry chtěl a vůbec to neprošlo, že už ten zájem jako ani lidí není takový, že si uvědomují prostě, že ty náklady jsou obrovské, proto byly ty protesty v Brazílii a s tím může vlastně FIFA začít mít problém v budoucnu, proto se to, já myslím, že nebude dlouho trvat a bude pořádat hry už jenom v takových těch jako autoritativních zemích, typu prostě bude to v tom Kataru 2022, bude to v roce 2026 v Americe, Kanadě a jako v USA, v Kanadě a v Mexiku, ale třeba tam už bylo vidět, že Donald Trump, aby získalo, aby vlastně porazili Maroko v tom posledním výběru, tak neváhal prostě africkým zemím říct, že mají hlasovat pro Spojené státy a ne pro to africké Maroko, jinak jim šáhne na humanitární pomoc, kterou dostávají jako od Ameriky. Je to nemělo už nic s fotbalem jako vlastně společného, přesto to jako mohl použít. Takže tam ten problém bude stejně jako u té olympiády, že pokud ty bohaté organizace, ať už Mezinárodní olympijský výbor, nebo FIFA, nebo UEFA, nezačnou přebírat část těch nákladů na sebe a dělit se vlastně o ty zisky ještě tím vlastně s tím pořadatelem, tak to nebude chtít nikdo pořádat, než prostě jenom pár vybraných zemíček. A u Číny už jsem viděl, že se vtipkuje, že vlastně jak původně měly být hry jako v Aténách, jak bývaly ve starověkém Řecku, tak původní vize byla Coubertin, který jako spolu zakládal novodobé olympijské hry, tak měl tu vizi, že se to bude každé čtyři roky střídat. A v Aténách vymysleli, že ne, že oni mají na to historické právo a nějaký francouzský baron jim to nebude krást, ale také, že souhlasí s tím střídáním, ale každé dva roky budou pořádat oni, jako ty domácí olympijské hry. No teď se dělá sranda, že jediný, kdo toho dosáhne, nebudou Atény, ale bude to Peking, který bude pořádat jako za chvilku všechny zimní olympijské hry a možná i letní, jako pokud to dojde opravdu tak daleko. Ale myslím si, že ten odpor prostě vzejde z těch zemí a že se bude muset celkově nějak jako transformovat ten systém těch jako toho, jak FIFA, UEFA a Mezinárodní olympijský výbor fungují jako dominantní síla, která si řekne, co potřebuje a ti pořadatelé musí jít vlastně úplně na ruku. A tam vlastně nejsou nikdy spočtené jako přesné zisky, kolik získají, no tak když Řekové, kteří vlastně v roce 2004 utratili za ty hry 16 miliard dolarů, to byla ohromná částka, protože původně to mělo stát 1,6, tak to z 85% zaplatila řecká vláda a oni stejně vykázali jako údajný zisk, že tam byl jako zisk 7 milionů dolarů, no. Že si nikdo neví, jako kde ten zisk je a jak ho mohli jako vyrobit, když ty náklady stály prostě takové jako částky. Oni předpokládali třeba, že denně tam jenom na olympijské hry ještě přibude 125 tisíc turistů, tak nakonec ten výsek, že byl jako denně tam 14 tisíc víc turistů, jako celé ty hry byl obrovský propadák, ale stejně oficiálně jako vykázali prostě nějaký jako zvláštní příjem, který nějak jako nedával smysl. Takže vlastně tam ještě pak jako, si myslím, že jako hrajou roli tady ty jako nějak ta nezodpovědnost těch pořadatelů, což jako už řeku, jako skutečně jako vrcholilo. Někdo dál? Tak se zeptám zase já. My už jsme tady nakousli, jak vlastně světová hospodářská krize v roce 2008 proměnila, řekněme, ten trh fotbalových klubů. To, co bylo předtím, tak tam bylo vlastně zajímavé, že ty kluby velice často patřily nějakému často až výstřednímu majiteli, který do toho klubu investoval mnohdy velice absurdně a absurdní částky. Napadají mě třeba, nevím, Florentino Perez a jeho Galactico svého času, nebo úplný extrém byl Massimo Moratti v Interu, který několikrát po sobě koupil nejdražšího hráče světa na ten samý post, což herně nedávalo vůbec smysl. Ekonomicky vlastně taky moc ne. Zatímco po té světové krizi nastoupili lidi, kteří už ten fotbal berou čistě jako biznis, vlastně to, řekněme, nějaké to svoje portfolio tam diverzifikují,
Co si myslíš, že nastane, dejme tomu, po další hospodářské krizi? Jak se ten fotbal může proměnit dál? No, jak jsem nastínil, podle mě jako ta budoucnost bude možná v tom, že se odloupnou od těch, že konečně dojde k tomu velkému jako snu těch nejbohatších klubů a že si vytvoří jenom vlastní soutěž, že už to nebude prolínačka s Ligou mistrů, nebudou ztrácet čas na zápasy prostě s podřadnými týmy, které na konci roku sestoupí v těch jejich národních soutěžích, ale vyloženě přejdou, prostě vytvoří nějakou jako fotbalovou NHL nebo tak jako uzavřený celek, kde spolu budou moc hrát. A jediný, kdo by tomu mohl zabránit, to už se stalo. O něco podobného se totiž pokusili jako basketbalové kluby v Evropě a FIBA jako Světová basketbalová federace jako tomu zabránila tak, že řekla, že že hráči, kteří budou hrát v těch klubech a země, z nichž budou ty kluby pocházet, tak nesmějí hrát mistrovství Evropy a mistrovství světa. A to bylo jako tak silná výhruška, že... Ale ona tam, kdyby ty kluby fungovaly trochu jak odborová organizace a drželi pospolu, tak by možná si jako vydobili nějaký... Ale oni se jeden klub po druhém začali vlastně z toho projektu odhlašovat, až přistoupili na všechny pravidla, která jim ta FIBA nakázala, ale myslím si, že pokud jakoby FIFA nebo UEFA by nesáhli k podobnému kroku, takže to k tomu může směřovat. A já si dokážu představit, že ti hráči jsou už tak jako dobře placení, že by jako si dokázali jako nereprezentovat. No, vlastně tady už nějaká snaha je, že jo, letos už hráli společně ty letní přípravné zápasy těch 20 ekonomicky nejsilnějších klubů světa. Myslíš si, že tohle je ta cesta, nebo to je jenom úplně krok stranou? Není to krok stranou, myslím si, že to je ta cesta, kdyby vlastně mohli hrát tady tuhle ligu, kdy nemusí hrát právě, když se to prodává, tak drtivě přes televizní práva, tak by to mohli hrát různě po světě, když by to mohlo být fakt taková jako celoroční pouť těch klubů, protože se jim samozřejmě někdy vyprodá třeba teď nový stadion v Tokiu, který tam bude stát a bude mít 80-tisícovou kapacitu, tak bude lepší, než hrát vlastně jako v Evropě, kde vlastně ti diváci už budou tím taky jako, i když to budou ty špičkové kluby, jak ti budou trochu omletí, ale v té cizině je to prostě síla. Takže si myslím, že to celé jako může jako globalizovat, no, jako mezinárodní prostě úplně komplotno. Myslím, jako ta cesta tady k tomu je. No. Snažím přece nějaký scénář, kdy tady ta tržnost jde do taky absurdity, že se z toho prostě Formule F1 mají už jako kdyby pro i běžný sportovní fanouška tak velký jako ten nějaký jako tak mluvím taky způsobem tím, že tam je fakt ta technika, tak způsobem takový jako patos, že to jako málo kdo považuje fakt jako za úplně jako sport. Tam je celý ten jako spektákl těch značek a peněz a technologie tak velký, že ono tak evidentní, že i to, že se staví ty kruhy, ty okruhy. Já si jako představuji, jestli je možná nějaká eskalace, kdy potom ten spektákl toho sportu bude tak absurdně tak globalizovaný a tak jako řekněme, že se to stane fakt wrestling, nebo už to vlastně velký je wrestling a už to jako hra vlastně, hra na diváka. Takže to bude tak očividní wrestling, že to sice bude mít nějakou jako velkou sledovanost, ale prostě se z toho odštěpí nějaká jako znova sportovní nebo jako prostě jako vlastně nějaká jako nová větev. No. Z nějakých třeba jiných principů, dává to smysl, jestli jako vznikne vlastně alternativa, když to bude jako... Asi nějaká alternativa, asi jako něco jako z podobných principů, které se potřeba zase nějakým jako chuť po sportu nebo Tak ona třeba taková jako je ta iniciativa od roku 2012, vlastně Against Modern Football, která vlastně je... nesouhlasí přesně jako jde proti tady tomu, že už se to jako zvrtává, že to vlastně oligarchové, kteří si z toho dělají přesně, jako ty jsi tady říkal, že teď už je to biznis, že vlastně jednají komerčně a nezáleží na tom klubu, vlastně nejde jim o to, kolik tam hrají nějak jako odchovanců, nebo že nejde ten úspěch toho klubu vidí přes ty čísla spíš než přes ty úspěchy na hřišti jenom. Ale tam pak dochází k takovým jako třeba i paradoxním situacím, tak fanoušci Manchester United si takhle založili vlastní klub,
který se jmenuje podobně a má původní barvy United, a nakonec se to rozjelo natolik, že oni si chtěli postavit vlastní stadion, že ti fanoušci hráli na hřišti a chodili prostě na ně tisíce jako těch fanoušků, jakože to je ten teda opravdový fotbal, že tak jako návrat, jako revival prostě k tomu fotbalu, kdy ho hrajou amatéři, tak ti nejlepší z těch fanoušků prostě hráli jako v tom týmu a ostatní fanoušci chodili podporovat. A byli hrozně jako populární a byli vlastně úspěšní na tom hřišti, postupovali výš a zjistili, že by si jako potřebovali zařídit vlastní stadion. A samozřejmě pro ně nebyl problém, když udělali sbírku mezi sebou, tak ty peníze měli. Problém byl v tom, že to místo, které si vyhledli, tak proti ním, vlastně oni jako jsou sami protestní hnutí a proti ním protestovali místní, že tam nechtějí vůbec nic, jakože u té vesničky u Manchesteru nechtějí vůbec nic tak hroznýho, jako tam prostě jednou za dva týdny prostě, aby tam přijela jako banda a ožrali prostě tisíců jako fotbalových fanoušků, takže tam bylo vtipné vidět, že nějaká jakoby ta protestní reakce je schopná udělat nějakou další. Ale jo, tak myslím si, že tohle je jakože tohle je cesta prostě, kterou by se to mohlo vyvinout. A taky když říkali, že by to jako mohlo eskalovat, nebo se tady bavíme o nějakých jako absurdních scénářích, tak já si myslím, že třeba jako před 15, no, možná i před 10 roky by to, no před 10 roky začala ta ekonomická krize, by každému přišel jako absurdní už ta současnost. Ty částky za přestupy prostě v podstatě i jako průměrných hráčů, kolik jako jsou schopný ty kluby už utrácet. Už jako si myslím, že to je trochu jako ekologická krize, no. Že, jako, že si najednou vědomí, že už jsme v tom, že to jako nepřijde za pár let, že už se to vlastně děje. Tak si myslím, že v tom fotbalu už je to podobné, no. Že už se přesáhla ta hranice toho, kdy vlastně to nějak ještě mohlo dávat smysl. A ono zase nějak jako ekonomický smysl dává, ale no, no, už je to prostě jako, jako absurdní. No. No, já si tam jako představuji s tím, že se jako stát nějaký, jako, nějaký právě jako strhnutí nějaký masky ve smyslu fakt, že se to jako dostane to, já s tou nálepkou vlastně toho wrestlingu, že vlastně to je, že najednou, když budou spontánní komentátoři mluvit o sportu, tak to bude jako evidentní, že to je prostě jako, že to je blbost, že přece jako v jakém sportu tady mluvíte, teď to je celý jako show, ale jako nic proti, to show nás baví, když to jak si zapneme. No, jako... Tak to souvisí s tím, mají jako nadšenčení třeba mistrovství světa ve fotbale a pak se člověk dívá a zjistí, že to je hrozná nuda, no. Že ty týmy jsou tak perfektně připravený takticky, že ten poločas první vlastně si jenom jako oťukávají a fotbalově k ničemu nedojde, ale potom, když se udělá ten sestřih z toho zápasu, nebo já jsem teď viděl, bylo losování mistrovství Evropy a tam bylo během toho losování, že si dáme jako takovou jako vzpomínku na předchozí mistrovství Evropy ve Francii, ale ten film byl prostě to, že jako nebyl takový ten tradiční sestřih toho nejlepšího, ale to byla jako artová záležitost, kterou musel točit nějaký jako, jako hodně dobrý režisér, protože to vypadalo, že to snad bylo točeno jako na film některé ty části a byly tam jako polovina záběrů, byla prostě na mořské vlny, kdyby prostě připlouvají prostě na pláž a zase mizí a do toho tam byly takový prostřihy a už to připomnělo jako umělecké dílo, že už to prostě nebyl takový ten tradiční sestřih prostě gólů a nebo nějaký jako faulů a pak jako na konci oslav, že už se to taky dostává prostě po té estetické stránce do takové jako trochu jako absurdní roviny, že už to jako nepřipomíná. Já jsem, kdyby to někdo viděl, tak z toho nepozná, vlastně z toho jako nevidí skoro žádné góly, nepozná z toho, kdo ten šampionát asi vyhrál, jako nepozná z toho skoro nic. Je to taková jako fančmakerská záležitost přesně, takže už jako by se ta hra samotná někam jako ztrácí prostě bokem. No. Tak asi jo, naplnili jsme čas, máme přesně 20:00. Tak to tímhle asi můžeme uzavřít. Tak děkujeme Vojtěchovi, Ondráčkovi, děkujeme SOK, Sdružení pro levicovou teorii, za to, že nám tady tohle celé zařídilo. Já děkuji, že jste přišli a že jste nás tady nenechali samotné. No. Díky.